Plzeň měla taky trnitou cestu ke svému vítězství, stejně jako Slavia. Nakonec ale to taky zvládla proti Jablonci a ten vítězný gól dal po 9 vteřinách druhé půle Matěj Vidra po přihrávce Rafia Durosinmiho. To mi řekni, Pavle, z trenérského pohledu. Připravuješ na něco svůj tým v kabině, říkáš, hlavně musíme teď přežít 5-10 minut, jo? A pak nepřežijí 9 vteřin. Tady evidentně Hurtado prostě se, já nevím, kam běžel, protože to nemohl stihnout jednak do toho souboje a s Durosinem tenhle souboj vlastně je zbytečný vyhrát, protože můžeš pozbírat ten odražený balon. Je to hrozná chyba, vlastně zničí ti to celý plán na tu druhou půli, protože Jablonec byl ve vedení, poločas byl prostě vyrovnaný a samozřejmě je to hrozná rána. Já bych jenom touhle cestou, jestli můžu, chtěl pozdravit Jindru samozřejmě. Jindru Staňka. Myslím si, že ten zákrok samozřejmě vůbec drchy za to asi nemohl. Šel tam prostě do souboje. Je to blbý, že se mu to stalo, co mám zprávu. Já tak CTčko bylo čistý, tak držíme Jindrovi palce, aby byl fit zase a byl co nejdřív v bráně. No. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.